Jedním z hlavních cílů strategie pro nakládání s odpady v Hradci Králové je snižování množství skládkovaných odpadů, tedy odpadů, které vznikají v domácnostech občanů Hradce Králové. Tento cíl je samozřejmě nejen v zájmu ochrany životního prostředí, ale je motivován i ekonomicky. Dle nové odpadové legislativy výrazně porostou poplatky za uložení nadlimitního množství skládkovaných odpadů z produkce měst a obcí. Snahu snižovat množství odpadů z produkce města nám bohužel komplikují velmi často podnikatelé a firmy, které ukládají své odpady z podnikatelské činnosti do veřejných městských kontejnerů, které jsou určeny pouze pro občany. Skutečně nevidím důvod, aby město financovalo likvidaci odpadů, které vznikají z podnikatelské činnosti nebo z jakékoliv jiné komerční činnosti. Ty kontejnery jsou dimenzovány pouze pro potřeby občanů, kteří mají v místě trvalé bydliště. To znamená, pokud do těch kontejnerů navážejí odpady firmy, kapacita kontejnerů je nedostatečná. My pak zbytečně řešíme stížnosti občanů na nepořádek u kontejnerů, zbytečně vynakládáme prostředky na provádění úklidů. Tyto veřejné prostředky mohou být vynaloženy účelněji. Městské kontejnery jsou kapacitou a četností svozu dimenzovány pouze pro potřeby občanů žijících v docházkové vzdálenosti. Pokud do těchto občanských nádob ukládají odpady i firmy, jejich kapacita nemůže být dostatečná. Z tohoto důvodu jsme ve spolupráci s městem zahájili informační kampaň, prostřednictvím které chceme podnikatele, kteří ať už z nevědomosti nebo záměrně své odpady do veřejných kontejnerů odkládají, informovat vlastně i o nevhodnosti jejich počínání a o alternativním řešení. Odpady z podnikatelské činnosti lze předávat na sběrném dvoře Bratří Štefanů, který je otevřen v pracovní dny pondělí až pátek od 8 do 15 hodin. Součástí toho značení, které vylepujeme přehledně na výka kontejnerů veřejných, tak je umístěn QR kód, je tam i odkaz přímo na webové stránky hradeckých služeb, kde jsou uvedeny podrobné informace o nakládání s odpady, včetně otevírací doby sběrných dvorů.